všichni plaťou. A holky se se mnou nepřišli rozloučit. Ježiš, to je hezký, já jsem utekla, protože jsem tam nechtěla brečet před váma. Tak jsem zdrhla. A ty už fakt odjíždíš? Já odjíždím rovnou. No, teď hned. A netušila jsem, že mi to vlastně bude chybět, jakože to tady fakt bylo hezký. Byla to fakt zajímavá zkušenost a už jsem z té kamery, že tady prdele, já už nejsem v reality show. Tak jsem byl z toho smutnej, pak jsme šli všichni za tou Agátou do pokoje, ona vlastně mluvila o tom, jak to bylo hezký a tak. A cítil jsem, že na mě jde nějaký nával smutku. To fakt jako strašně zajímavý to vidět, jako, jak žijete vy mladší a s čím se potýkáte, jako jak tady až zvládá hejty, jak vlastně jako spousta ve vašem věku, jak s tím bojujete, je to skvělý, já se nemůžu představit. Že bych tohle v 18 zvládla, protože to nebyl takovejhle sociální svět a hejty byly tak maximálně, že mě někdo na ulici řekl, že jsem kráva. Ale ne, 300krát denně, že je to super, jak s tímhle všem bojujete a jste fakt silný. A to, že se někdo směje tomu, že je to like house, jsou tady influenceři. Influenceři patří k téhle době a si myslím, že ten pořad je dobrý a budu vám držet palce, ať to tady prostě vydržíte. A už mě ne... Pokoj. Ježíš, tak čau dome. Hele, já si tady s váma si udělám to selfiečko, ne, odchodový. Co, Terko? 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 Pojď se vyfotit. Vidíte se tam všichni Kubom blíž? Děkuji. Tak ahoj, papa. Čau. Držím vám palce. Topa. No to s váma super, kluci. Pa, pa, pa. Ahoj.